Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás na kanále cestujklasikou.cz a dneska si, přátelé, řekneme, co znamená, když se řekne žigulík ve světě starého železa. Pokud jste na tomhle kanále nový, tak si zkontrolujte, jestli máte odběr a současně taky, jestli máte zvoneček a rozhodně, pokud nevíte, co se tady vlastně teď děje, tak se podívejte na Facebook a na Instagram cestujklasikou.cz, ať jste velmi rychle v obraze a ať vám do budoucna vůbec nic neuteče. Tady v Prostějově je totiž možno žigulíka si koupit, nechat si auto zrenovovat nebo klidně i postavit přesně podle vašeho přání, anebo dokonce na příkladu téhleté krásné rudé fešandy si můžeme vysvětlit, že si u nás tady v Prostějově v cestujklasikou.cz můžete žigulíka i půjčit. Máme první českou retro auto půjčovnu, kde díky mimo jiné i tomuhle vozu naší rudé Máše můžete na vlastní kůži zažít, co to znamená, když se řekne žigulík, jak je to auto plavný, jak se s ním jezdí krásně, jakou to má dynamiku, a můžete se zkusit vcítit do toho, jak dřív se závidělo všem těm, kdo měli takovýhle auta oproti Trabantům nebo Škodovkám, který na té půjčovně nám jezdí taky. Naše Máša je vůz, díky kterému můžete mimo jiné i vyzkoušet, jaké by to bylo, kdybyste takovouhle fešandu vlastnili a měli ve své vlastní garáži. Protože stejně jako třeba pan Igor, který nás oslovil a pro kterého jsme tuhle tu bílou krásku zrenovovali do plnohodnotně továrního stavu, tak stejně tak vy můžete přijít a říct, že byste chtěli ze svého auta udělat třeba něco takhle krásného a vlastně je jedno, jestli to bude plnohodnotně sériový vozidlo, podobně jako tenhle konkrétní exemplář, anebo jestli to bude nějaká divočina snížená na velkých kolech s dvojitýma karburátorama. To je, přátelé, všechno na vás. My jsme tady od toho, abychom tyhle ty vaše přání mohli splnit. A abyste proto mohli mít pro takový projekt základní stavební kámen, tak tady máme to poslední auto. Je to třetí kus v tomhletom našem videu. A tohle, přátelé, je originál Lada 1600. Je to naše skladový auto, to znamená kus, který si od nás můžete koupit. A tenhle ten konkrétní exemplář, respektive 16, je ke všemu reprezentant té nejvyšší řady toho nejlepšího, co tehdy v Rusku vyráběli a sem třeba i do tehdejšího Československa dováželi. No a konkrétně, když se podíváte na internetové stránky cestuj-klasikou.cz, tak tam najdete rezervační formulář, kde tuhletu rudou fešandu si můžete půjčit třeba na celý víkend a sami nebo klidně s vlastní rodinou vyzkoušet a zažít na vlastní kůži, jaké to bylo tehdy a jaké je to dnes, když jezdíte luxusním vozem až z dalekého Ruska. Dokonce tenhle vůz je v původním odstínu ve stejné barvě, jako byl vyrobený, a dokonce má i nádherný rudý interiér. A tuhle konfiguraci, kdy jste svého času dovezli na to sídliště ukázat se sousedům, co se vám to povedlo pořídit, tak vám neuvěřitelným způsobem naprosto všichni záviděli. Protože rudej auták s rudým interiérem, to vůbec nebylo běžný. Natož v Československu 70. let. Tohle bílý auto, přátelé, už je trošku jiný příběh. Jsou to 2 roky naší práce, které začaly přáním našeho zákazníka Igora, který si přál krásného bílého žigulíka 12 se světlým, lépe řečeno krémovým interiérem. Tenhle ten auták od nás, a dozvíte se to v samostatném videu, který vyjde za pár dní na tomhletom kanále, tak si rozhodně předažte odběr, ať vám to neuteče. Tohle auto má za sebou velkou spoustu karosářské práce, velkou spoustu mechanického servisu a obrovskou porci hodin na lakovně. Až ho uvidíte v tom dalším videu, možná mi dáte za pravdu, že to je skutečně nádherný auto. Takhle by to mělo vypadat a já sám z toho mám hroznou radost. Navíc ten výchozí kámen základní stavební pro tenhle ten projekt je auto, který má původní SPZky a stavělo se nebo renovovalo se na přání našeho zákazníka do plnohodnotně továrního stavu. A možná jste si všimli to, co tady držím v ruce, znáček z čelní masky, který na tom autě je nasazený původní a trošku omšelý. Je to takový symbolický akt. Igor totiž, majitel tohohle vozu, si přál tu renovaci dokončit vlastníma rukama a zvolil si proto tenhle ten znáček. Až mi to vozidlo za pár dní předáme, tak on sám si namontuje právě tenhle ten emblém na čelní masku a celou tu několikaletou práci tím společně uzavřeme. No a tenhle auták, prokazatelně, přátelé, nejošklivější z toho, co tady pro vás dneska máme, je to reprezentant těch základních stavebních kamenů. Takovýhle auta si u nás můžete koupit, snažíme se držet 2-3 kusy skladem ve většině. Tenhle ten exemplář ještě ke všemu, už jsem to v tomhle videu říkal, je originál Lada 1600, nejvyšší možná konfigurace, čímž samo o sobě to auto je velice zajímavý, má to původní motor, správný interiér. Takovýhle auta od nás můžete si koupit a buď si je nechat sami postavit, nebo si je postavit úplně sami vlastníma rukama,
nebo podobně jako to udělal dříve pan Igor, nám je svěřit do péče a může z toho být klidně z tohohle auta tak krásný auták, jako je ta bílá Fešanda vedle. Co se s tímhletím autem stane, jak bude ve výsledku vypadat, to už je, přátelé, všechno na vás. V popisku tohohle videa je nejenom kontakt na mě, kdybyste se mnou se chtěli pobavit o tom, jak a za jakých podmínek se dá zrenovovat takový auto podobně jako Igorova bílá, ale je tam taky odkaz na inzerát tohohle vozu, kdybyste ve svých vlastní sbírce chtěli originál Ladu 1600. Tak, přátelé, a jestli nevěříte, že ten náš svět je skutečně právě takhle bláznivý, tak se nejdřív podívejte na internetové stránky cestuj.klasikou.cz, zalistujte na Facebooku a Instagramu a současně taky na tomhle kanále se podívejte na starší videa a sami se přesvědčíte, co všechno se tady pro nás děje, protože i na našem YouTube kanálu je velká spousta ukázek právě takhle bláznivé naší práce. Mějte se skvěle, zkontrolujte, jestli máte odběr, like a follow a my jdeme dál cestovat klasikou. Užívejte si léto, přijďte, půjčte si naši Mášu, zdravte takhle všechny okolo a mějte se krásně. Starejc!